Dobré ránko. Počkej, já si zalezu ještě do stanu, ať nám nesvítí slunko. Tak jo, dobré ránko. Spalo se mi super, akorát, že byla trošku zima. Bylo asi nula. Možná pod nulou, nevím. Jak jsem vstal, tak to bylo prostě zamrzle. Ještě vám to nechci ukazovat. Dostal jsem doporučení od mamky. Ať si dám špunty do uší v noci. Že neslyšíš okolní hluk. Špunty jsem neměl, ale mám ty sluchatka, které jak kdyby tlumí ten okolní hluk. Takže jsem si je dal. Prostě tu štěkali bambilion psů, dal jsem si a neslyšel jsem ani jednoho. Takže jsem zaspal, usil, bylo to nádherné, vyspal jsem se pěkně. Perfektní to bylo. A ráno se probudím a dívej se na to. Hej. Luna. Už jsem zbalený. Všechno poskladané. Máme něco kousíček po 8 hodině. Opouštím Mavrovo jezero. Bylo to fajn. Včera jsme pokecali ještě s těma pšonkama. Tak toto, tak jsme kecali všude možně. Že prý už jsem na cestě od decembra, od prosince. No a že byli v Řecku, teďka do Albánie. No, kde jsem teď? Nord Makedonie, Severní Makedonie. Pak jeli do... Nebo pak jedou do Montenegra, pak znovu Albanie, nebo já nevím, tak nějak to vypravili. Takže jsou na cestě už celkem dlouho. A bylo to fajn, uvařili mi večeři. Teďka valím někde, buď už, asi už na Ohrid. Jo, a budu tam asi 3 dny, tak nějak, takže tak. Tam ten na cestě, to je ten, co mu srazili včera. Pacičku. Žije, sice kulha, ale žije. O, Bobku. O, ahoj. Doufám, že se vylečíš brzo. Čau, maciku. Čau. Toto je oficiálně první baklava. V mém životě asi. Cappuccino, Fanta s takovým výhledem. Ahoj. No pojď sem, kamaráde. No nazdarek, ahoj. Můj kámoš, pozor, auto jede, pojď sem. Pozor. No, nedáří se zase stopnout auto, tak jsem se, tak trošku, nebo, ne tak jsem se, ale tak vycházím, ano, to je to slovo. Narazil jsem tady na nějaký taky zase kostelík. A jsem to chtěl jenom natočit a říct, že se mi nedaří. A slyším auto? Ne. Neslyším. Tak jdem. Doufám, že po cestě na někoho narazím. Ani jsem se nenadal. Někoho jsem stopl, nějakého autobusaka. A ten mě dovezl až sem k Ohridu, takže super. Takže chtěl za to 5 euro nebo kolik. Takže už jsem tady, super. A jsem mezi Štrugou a Ohridem, ten Ohrid je někde tamtím směrem, takže tam se musím dostat. No a jo, jsem zvědav. Vypadá to obrovský. A mám hlad celkem, takže potřebuji si zajít někde na chálky a to tře. Je to celkem hustý provoz, takže on to dolů. Jako musím říct, že všude, ale všude, kam se podíváte, jsou nějaké hory. To je, a jak jsem projížděl tam, tak to je prostě nahoru, dolů. Je to obrovský kopcovité. Husté. A tam někde je Albánie, tam tím směrem. A tady si můžete jít zaplavat. Pěkné. Kon.
Konečně. Už vidím aspoň civilizaci. Bo jsem šel jenom po tady této cestě a úplně... Úplně na hovno, protože ty nemůžeš jít ani doleva, bo tam je dálnice, ani doprava, bo tam je voda a není tam žádná cestička. Takže musíš jít po této úzké silnici, kde je frekvence jak na Václaváku. Takže toto nebylo pěkné, pěkný úsek, ale už tam budu ohryt. Ohryt už jsem tam. Ještě ne, ale už tam budu. Konečně jsem tady. Nebo ještě jako mi zbývá kousíček, ale už jsem v ohradu. Vypadá to tu asi nějak takhle. Rozjebaný chodník. A mám velký hlad. Měl jsem jenom ráno tu baklavu malinkou. Takže jdu někde splašit nějaké potraviny. A potom se jdu podívat po tom ohradu a potom si jdu najít, kde složím hlavu. Nevím prostě, kolik tu mají mešit. Tam byla jedna a asi za kilometr tu je druhá. A mají tu hodně muslimských. Jako byl tam nějaký muslimský obchod. Tady mají dvě mešity. A někde jsem četl, že to je hodně muslimská oblast. Tak očividně asi jo. A no, nějak takhle. To je pěkný dům. A tam je nějaký hrad, vidím nahoře, tak tam se půjdu podívat. Ale první se musím jít najít, bo mám hlad jak cip. Tady pod tou plachtou musí být poklad. Normálně tam musí být auto od mistra Bína minimálně. Tam je ohryt, to teďka nevidíte, ale tím musí mít pěkný výhled a já jdu tam někde na hrad. Tak bohužel tento hrad je zavřený. A zase nevidíte ohryt. Ale tady prodává nějaká paní nějaké věci. Ježišmarja, co blbneš? No, tu to můžete vidět v celé plné kráse. To je bílý dům. Tam je nějaký ten klášter, nebo co to je. A tady je... Tady toto. A tu jsou nějaké zříceniny. Jestli umíte azbuku, tak si to můžete přečíst. Tady vám to dám, já neumím. Stalo mi to 150 denarů, 3 eura, takže jdeme se podívat. V plné kráse to tu uvidíme. Ale to je fakt pěkné, toto musím říct, že je fakt pěkné. O, a ten výhled. Tady to můžete vidět. Z 9. až 15. Někde mezi. Pěkný chodníček tady mají. Wow. A i děcka chodí na procházky. Wow. Wow. Je to taková pěkná procházka, tam sice parkují jako lidi, jak kokoti, ale tak nevadí. Na chodníku. A tak, každý je nějaký. Ale dívejte se na to, to je opět velké. To je možná větší jak Klimkovický rybník. Jen možná, ale. Víte, tam je zase skála prostě. Kdyby člověk měl vylez všechny skály, co jsou jenom v Makedonii, tak mu to trvá tak rok minimálně. Bo jich to je fakt hodně. Tak tady je ta světoznámá katedrála toho ohrydu. Tak je to přesně tady za mnou. Wow. Tak tato lavička. Wow.
Kokos, tu mají další nějaký klášter. Tady mají jugoslavské tempo 1. Jsou nějaké schátralé lodě. Ale asi opravou, protože tam na ní něco svářeli, na této velké. A byli jsme tam u vody. Oni jsou ještě tam, ale já už mám hlad. Jsem dneska teď zase nic moc nejet, takže jdu se napapkat. Zajímavé, že? Viděli jste někdy takto? Husté, to já si myslím, že je propojeno. Oh, zajímavé. A tu to mají i ponorku normálně, dívej se na to. To je husté. Me informacione për kapse. Për miq do të startojnë. Me numër 1 Daniel Bojinovski, me numër 5 George Djeko, me numër 6 Morim Trako, me numër 7 Antonio Kalanovski, me numër 9 David Mateski, me numër 10 Leonid Gnato, me numër 11 Super rock, yeah? Something super warm right now. Oh.